Dovolte mi, ať už jste teda tady, anebo na Zoomu, abych tady přivítal vzácného hosta. O to vzácnější, že na rozdíl od hosta z minulého týdne dorazil jsem fyzicky do Pekařský, abyste dorazili taky, za což vám moc děkuju, protože to jsem se nejvíc bál, že dorazí host, dorazím já. Ale budem tady sami jenom koukat na sebe s panem kameramenem, tak to je skvělý, jste dorazili, takže za to moc díky. Vlastně tak vidím známé tváře, které chodili celý semestr, moc děkuju, že jste vydrželi celý semestr. A dneska teda Tomáš Hoření Samec vám představí téma, který si myslím, že se vás bytostně buď teď týká, nebo se vás v budoucnu prostě nezbytně nutně bude týkat. Teď se vás možná týká zprostředkovaně, protože ještě neřešíte bydlení ve vlastním bydlení v nájmu a spol, ale předpokládám, že tohle dilema budete muset nějakým způsobem řešit v relativně blízké budoucnosti. No a Tomáš, kromě toho, že je teda jedním z našich vlastně nejúspěšnějších absolventů, který bych jako si trošku jako v té naší polívčičce na ISS přisadil, tak se právě věnuje tomu, čemu pracovně a i ten tým, tuším, že ho na sociologickém ústavu takový jméno má, říkáme socioekonomie bydlení, což jsou opravdu otázky, které jsou někde na hraně mezi sociologií a ekonomií ve vztahu právě k tomu bydlení. Je to tým, který založil Martin Lux, který v tuhle chvíli vlastně pracuje v Šolomouci, ale má teda mnohé pokračovatele a pokračovatelky a Tomáš je v tuhle chvíli jako jedna z těch ikon této oblasti, takže tady si opravdu vyslechnete to, co o tom tématu víme tady a teď, zejména v České republice. Tomáš vám představí, jak jsem nahlížel tu prezentaci, nějakou trošku čerstvý perspektivu, abyste jako viděli, jak jsme na tom vlastně v nějakém tom evropském potažmo světovém kontextu. A říkám, poslouchejte pozorně, je to téma, který se vás jako bytostně týká a jsou to proměny, ke kterým jako dochází naší společnosti a nemůžeme ignorovat. Ostatně něco málo už víte, protože jsme se tady bavili o těch majetkových nerovnostech, které jsou dokonalostí s tím bydlením souvisí nezbytně nutně. Tak teď si poslechnete detailně problematiku bydlení. Takže já moc děkuji ještě jednou za přijetí pozvání a poslouchejte, protože teď to máte opravdu z první ruky a ne zprostředkováno vašim vyučujícím. Tak moc děkuji za takové skvělé představení a děkuji taky za pozvání tady k vám na hostující přednášku. Dobrý den. Je to tak, jsem hrdým absolventem tady bakaláře magistra doktorského studia sociologie na ISS, na FSV. Teď působím na Sociologickém ústavu Akademie věd a poměrně už dlouho se zabývám tématem bydlení. V různých, řekněme, z různých pohledů, na různá témata. A já se vám dnes pokusím představit, nebo vám představím, naše dva současné probíhající výzkumy, ale jak říkal Petr Soukup, nejdřív to zarámuji, no, zasadím do takového vlastně jako kontextu, vůbec proč je důležité a relevantní se těmi otázkami zabývat. Já se přiznám, byl jsem vlastně teď ten semestr, jsem hostoval také na fakultě architektury ČVUT, kde jsem vyučoval sociologii pro architekty a tam měli takové jako obrovská plátna, kde ta prezentace byla poměrně dobře vidět. Tak tady doufám, že to pro vás bude taky dobře čitelné. Asi nebudou mít problém ti, kteří jsou online. A já doufám, že pro vás to snad bude taky čitelné. Pokud ne, tak dobře poslouchejte. Pokusím se vám to prezentovat takovým způsobem, aby to bylo dobře srozumitelné. A i když se budeme dnes bavit především o současnosti, tak začneme v minulosti. Začneme vlastně tím, jak vypadalo bydlení za socialismu, protože už vlastně v té historické perspektivě se ukazují určité ambivalence, protikladnosti, něco, co vlastně mi připadá jako svým způsobem jeden z určujících rysů i toho současného systému bydlení. A budu se vám to vlastně i skrze ty ambivalence se pokusím ten příběh jako ukazovat a bude to jedna vlastně z těch, jako, z těch klíčových dnešních témat, ty protiklady. Bydlení za socialismu se vyznačovalo tím,
že možná i vlastně paradoxně, přestože po válce proběhl odsun vlastně obyvatel německé národnosti a mohlo by se zdát, že, jako, že přece se jako uvolnil spoustu bytového fondu, tak to nebylo tak jednoduché. Naopak to bylo tak, že prostě často ten bytový fond velmi rychle zastarával a už vlastně po druhé světové válce byl vlastně nedostatek kvalitního bytového fondu. A byl to takový jako určující rys celého toho období, kdy zároveň vlastně pro tu legitimitu vůbec toho systému byla právě ta politika bydlení velmi podstatná. To, aby vlastně ti pracující měli kde bydlet, aby byli produktivní, tak to bylo velmi jako klíčové téma. A vlastně i potom v tom pozdním socialismu bylo i to téma vlastně i ta, řekněme, i ta stránka jako materiální a ta kvalita, vlastně ta kvalita života byla podstatná jako komponenta toho, jak ten systém jako se snažil o to mít tu legitimitu. Zároveň, jestliže byla vlastně nedostatek toho bytového fondu, i přes vlastně tu snahu o to nějakým způsobem, především teda v těch 50. 60. letech, centralizovat ten systém a poskytování toho bydlení. A vlastně naškálovat tu výstavbu standardizací, typizací, tím, že vznikala ta panelová sídliště, tak, jak říkám, tam byl vlastně určitý, jako, vždycky to bylo jako o krok pozadu a to přijde vlastně fungovalo často to získávání bydlení skrze přidělování těch bytů, pořadníky, nebo tím, že někdo vstoupil do nějakého podniku, získal nárok na podnikový byt. A podstatné proto bylo, že tam byla významná role sociálního kapitálu. Dejme tomu prostě jako známostí, nebo toho, že jako člověk věděl, za kým jít, aby ho, dejme tomu, nějakým způsobem zvýhodnil. Dejme tomu v těch pořadnících. No. A mám tam jako centralizace, decentralizace té podpory. Je to opět trochu jako ambivalentní v tom, že vlastně představitelé toho režimu si byli vědomí velmi záhy, že jako pouhou jako centralizací a čistě dejme tomu jako státní výstavbou jako se neplní ty dané jako cíle a ty plány. A snažili se v podstatě jako diverzifikovat ty možnosti v tom smyslu, že od 60. let se zase opět začaly podporovat družstva, zakládání družstev, rozvinuly se vlastně státní nebo podnikové nízkoúročené půjčky, různá zvýhodnění. A v podstatě se začala jako stále více přesouvat ta zodpovědnost za to poskytování bydlení na ty vlastně obyčejné lidi, na ty občany. I vlastně skrze podporu nějakou jako velmi jako konkrétní třeba podporu individuální výstavby domů v nějakých lokalitách, která byla právě třeba vázaná i na tu na nějaké jako působení v nějakém jako konkrétním podniku a na nějakou jako podporu tohoto typu. Takže vlastně ten systém už dejme tomu v těch 80. letech byl takový jako mix jako velmi vlastně dejme tomu jako třeba jako velmi centralizované, typizované výstavby těch panelových sídlišť, ale i vlastně nějakých jako menších kolektivů těch družstev, která často vlastně fungovala, takže se jako založila, postavily se dejme tomu třeba nějaké jako řadovky domů a potom to družstvo, jakmile ta výstavba proběhla, buď třeba zaniklo v některých případech, nebo teda jako fungovalo dál. No a tady ten systém byl velmi výrazně transformován v těch, co jsem tady pro účel té prezentace nazval jako dlouhá 90. léta. Podobně jako ten jako celkový ekonomický politický systém proběhl velmi výraznou transformací, tak i v tom ve vztahu k tomu bydlení tam proběhly dvě takové výrazné, dva výrazné procesy,
A ten jako nejvýraznější, nejviditelnější byla privatizace toho bytového fondu, kdy vlastně ten bytový fond, který byl dříve, řekněme, velmi významně vlastněn, dejme tomu tím státem, tak byl postupně na začátku 90. a v průběhu 90. let převáděn na obce. A ty obce potom z různých důvodů, ať řekněme jako ideologických, vlastně představa o tom, že ti lidé, kteří v těch domech, respektive bytech, kteří v těch bytech bydlí, se vlastně o to umí jako nejlépe postarat, měli by se stát těmi vlastníci, nebo i vlastně z praktických důvodů, že chyběly těm obcím vlastně nějaké jako kapacity, schopnosti, ale i třeba finanční prostředky se o ten bytový fond starat, tak probíhala ta privatizace toho bytového fondu. Kdy se vlastně z těch nájemníků a stávali vlastníci a vlastně se potvrdil to, co vlastně Olga Šmídová nazývala jako stav toho kvazi vlastnictví, kdy ti lidé jako ze zákona sice ty byty nevlastnili, ale měli k ním prostě takzvané ty užívací dekrety a měli k ním opravdu takový jako kvazi vlastnický vztah. Tak to se skrze vlastně ty privatizace legalizovalo, potvrdilo. Částečně probíhaly i ty takzvané restituce, což byl vlastně návrat toho majetku majitelům nebo jejich dědicům, majitelům vlastně před rokem 48, těm, kterým byl, dejme tomu, ten majetek znárodněn. A tady ty vlastně přesuny majetkové vytvořily zároveň nějaké jako nové nerovnosti, něco, co vlastně během toho socialismu vlastně nějakou jako novou dynamiku, která předtím nebyla, kdy vlastně v tom systému, dejme tomu, byly nějací takzvaní jako staří nájemníci, kteří měli regulované nájemné, kteří dejme tomu jako bydleli ještě pořád v těch jako nějakých jako obecních bytech, které nebyly privatizovány, nebo právě u těch majitelů, kteří to restituovali. Ale zároveň se jako postupně vytvářel ten trh vlastně s tím neregulovaným nájemným, které bylo výrazně vyšší než to regulované, a ti v uvozovkách ti noví nájemníci, kteří vstupali do toho trhu vlastně vůči těm, s kterým byli znevýhodněni. A ta deregulace toho nájemného, to bylo velké, nebo bylo to prostě politické téma a byla dokončena vlastně až, úplně finálně byla dokončena až v roce 2012. Probíhala poměrně dlouho. Ale už od těch 90. let vlastně byla myšlenka to vlastnické bydlení podporovat nejenom vlastně tím majetkovým přesunem, tou privatizací, ale různými dalšími politikami. Podporou stavebního spoření, podporou rozvoje hypotečního trhu, který se nějak jako ve větší míře začal rozvíjet teda až v tomto tisíciletí. Ale byla to představa o tom, že to vlastnické bydlení je opravdu to žádoucí a že je vlastně žádoucí podporovat tu trajektorii toho, že vlastně ti lidé směřují k tomu vlastnickému bydlení. No a já tady využiju toho, že velmi pravděpodobně minimálně z těch zadních řad nevidíte, o co se jedná. Co to je za graf? Zeptám se, co by to tak mohlo být, za co by ten graf mohl znázorňovat. Zkusíte si tipnout. Ano. Mhm. Jo, v podstatě je to teda index, to znamená, že to jako není, řekněme, jakoby nějaká absolutní cena toho bytu, ale je to vlastně index realizovaných cen starších bytů, ne tedy bytů v novostavbách. A ten vlastně ten průměr, to, k čemu se to vztahuje, je rok 2010. To je ta hodnota 100. A když se podíváme vlastně na období, ale přičemž teda ty barevné křivky, tak modrá je Praha, červená je celkově Česká republika a zelená je Česká republika bez Prahy. Je to vlastně, nakonec je to velmi podobné, ta dynamika. Když se podíváme na období 2008, což v té globální perspektivě byl rok, kdy se vlastně
projevila ta takzvaná, nebo to, co potom bylo nazýváno jako globální finanční krize, to, co začalo ve Spojených státech jako vlastně krize těch takzvaných subprimeových hypoték, těch hypoték, které byly určeny pro domácnosti, které vlastně potom z toho zpět nebo z toho určitého jako pohledu byly třeba prostě rizikovější z hlediska jako příjmů a tak dál, než to jakoby v uvozovkách standardní středostavovské domácnosti, tak tady ta hypoteční krize, která se přilila do té globální finanční krize, tak to byl ten začátek v roce 2008. Je zajímavé, že v tom českém kontextu se ta globální finanční krize tolik neprojevila na tom trhu nebo v tom systému bydlení příliš z různých důvodů. Spíš se projevila třeba na trhu práce. Ale vidíme tady vlastně od toho roku 2008 až zhruba do roku 2016 poměrnou stabilitu těch cen starších bytů, ale u těch novostaveb to bylo poměrně podobné. A je to zároveň období, kdy byť přes jako to krátkou jako stagnaci těch hypotečních úvěrů, tak potom zhruba od toho roku 2012-2016 ten hypoteční trh zaznamenal velký růst. A ten rok 2016 je zlomový v tom smyslu, že potom začaly poměrně jako prudce stoupat ty ceny těch nemovitostí. A až vlastně jako do toho momentu, kdy na začátku roku 2022, tak v porovnání vlastně s tím rokem 2010 ty ceny jsou jako dvojnásobné, ještě více než dvojnásobné. Zároveň i přesto, že proběhl nějaký jako růst mezd, tak ty mzdy jako vlastně nikdy v uvozovkách jako nedohnaly to tempo toho růstu těch cen nemovitostí. No, co to znamená? Jako znamená to pro ty, kteří ty nemovitosti už vlastní, to znamená, že se jim výrazně jako zhodnotil ten majetek a v podstatě to můžou vnímat jako velmi výhodné. Problematické je to samozřejmě pro ty, kteří vlastně jako vstupují do toho trhu, na ten trh, jsou to ty newcomers, ty nově vstupující, no, což prostě mohou být typicky jako mladí dospělí, lidé, kterým se nějak jako výrazně mění životní situace ve smyslu, že se rozvádějí nebo umrtí partnera a podobně. Prostě ti, kteří se jako potřebují z různého důvodu stěhovat a mají na výběr mezi vlastnickým bydlením, které teda, kde ta hodnota nebo ty ceny šly poměrně výrazně nahoru, a nebo mají výběr jako druhou možnost vlastně soukromé nájemní bydlení, kde nemáme vlastně, tady ta data jsou z Českého statistického úřadu, a pro ty soukromé nájmy neexistují, nebo ten statistický úřad nezbírá vlastně ty data tak jako robustně, nebo respektive nechce je poskytovat, protože jako taky pracuje s nějakými údaji, ale ty údaje jsou spíš jako mnohem méně robustní ve smyslu, tím mám na mysli, že prostě si různé třeba realitní agentury dělají vlastní jako statistiky, ale kdybychom jako porovnali právě ty různé datové zdroje, tak bychom došli k tomu, že ten růst toho nabídkového nájemného, to, za které vlastně se ty nájmy nabízí, tak je poměrně podobný. A možná tam bylo třeba trochu stagnace v tom období covidu, což se třeba tady vůbec neprojevilo na tom trhu s nájemným. Ano, ale v podstatě to nabídkové nájemné kopíruje ten trend. V Praze, v Brně a i v krajských městech. No. A zároveň s tím, že vlastně tady existuje něco, co by se dalo nazývat jako kultura vlastnického bydlení. To vytváří poměrně jako smrtící koktejl je možná jako až jako příliš jako expresivní výraz, ale vytváří to prostě situaci, ve které jako vzniká tlak
na ty, kteří vlastně, jak jsem říkal, do toho systému jako aspirují naskočit. A když říkám kultura vlastnického bydlení, tak to je něco, co vlastně jsme se snažili zkoumat a snažili jsme se tomu nějakým způsobem porozumět, řekněme, v tom období ještě třeba než ten růst těch cen nemovitostí byl tak výrazný, snažili jsme se jako vlastně rozklíčovat, co všechno vede k tomu, že nebo takhle, já bych se zeptal s dovolením vás, kdo z vás by jste chtěl dlouhodobě bydlet ve vlastním bydlení? Jo, děkuju. No a vlastně jsme se snažili porozumět tomu, proč to tak je. Už jsem tady mluvil o tom, že vlastně ta politika bydlení, nebo možná by se dalo říkat spíše jakoby nepolitika bydlení, protože vlastně ta politika byla velmi taková, jako, jak to říct, v porovnání třeba s nějakými státy v západní Evropě, které, jako, ke kterým vlastně ta Česká republika vždycky jako měla tendenci, nebo minimálně jako některé jako elity měly, že máme jako tendenci se spíš srovnávat s tím západem, kde ta politika bydlení je mnohem jako, jakoby komplexnější, promyšlenější, tak tady to bylo poměrně jako by v něčem jednoduché, že to byla právě ta podpora stavebního spoření, odpočty daní z hypotečních úvěrů a v podstatě jakékoliv jako jiné nástroje, možná teda s výjimkou, dejme tomu jako dávek na bydlení, příspěvku, doplatku na bydlení, tak prakticky neexistovaly, ani zatím jako příliš neexistují. Tu kulturu vlastnického bydlení vlastně podporuje nějaká žitá zkušenost. Možná s tím máte i vlastní zkušenost vlastně s tím, jak funguje ten trh se soukromým nájemným. Že funguje tak, že majitelé mají tendenci dávat spíše krátkodobé smlouvy na jeden rok, někdy i kratší, protože často se jako argumentuje tím, že mají prostě obavu, že ti lidé, kteří tam budou bydlet, nebudou třeba ten nájem platit, jak je potom vlastně vystěhují ven, že je to problematické a tak. Takže tam vlastně jako ta pojistka fungují ty krátkodobé smlouvy, což ale samozřejmě zvyšuje jako nejistotu toho nájemního bydlení a vlastně z nějakých našich jako předchozích výzkumů, kde jsme se bavili s prvonabyvateli, s těmi lidmi, kteří si vlastně pořizovali poprvé vlastnické bydlení v Praze a v Ostravě, tak ty velmi často mluvili o tom, že ta nejistota a vlastně jako určitě jako představa, že v tom nájemním bydlení si to jako nemůžou zařídit podle svého a podobně, tak jako vede k tomu, že je to jako nějaká jako žitá zkušenost, která jako to soukromé nájemní bydlení jako diskvalifikuje v jejich očích. A zároveň jako zkušenost s tím, že v tom daném období, ještě poměrně vlastně relativně donedávna, byly jako v uvozovkách jako levné ty úvěry, hypoteční úvěry, že to bylo vlastně poměrně jako levné si půjčit na to, aby si člověk pořídil vlastnické bydlení, takže to byl i vlastně nějaký trochu jako ekonomický kalkul, který se jako promítl do toho, že vlastně ti lidé, kteří si to bydlení pořizovali, často mluvili, vlastně, že to vnímali, že to vnímání jako ekonomické a nějaké jako sociální, jako to, prostě to zajištění toho sociálního statusu a nějakého jako vlastně jako ukázky toho, že prostě jako jsou nezávislí, dospělí, tak se to velmi jakoby prolínalo s tou představou toho, že jako to vlastnické bydlení jako dobré uložení té hodnoty, jo? Že se to jako vyplatí jako v té sociální rovině ekonomicky, že prostě se skrze to člověk zajistí na stáří a že je to něco, co se dá předat těm vlastním dětem. Jo? Třeba, že hypoteční úvěry vůbec nebyly vnímány jako něco skvělého, geniálního, spíše jako nějaký trochu damoklův meč, který nad vámi visí, ale děláme to přece pro ty naše děti. Jo? Byl ten argument. A tady ta vlastně ta žitá zkušenost a ta aspirace na určitý sociální status byla vlastně podporována, nebo řekněme je podporována, když se teď se to právě možná trochu jakoby mění a přepohluje, byla podporována v tom veřejném diskurzu skrze nějakou vlastně normalizaci těch hypotečních úvěrů. A ta představa o tom vlastnickém bydlení jako tom ideálu a té jistotě, jako i z těch našich výzkumů se ukazovalo, že vlastně do toho se člověk do značné míry jako narodí v uvozovkách, jo? Že probíhá vlastně socializace
už té rodině, kdy jako neexistuje vlastně představa o tom, že by to mělo být jinak. Člověk je fakt jako, když se třeba narodí prostě jakoby vlastníkům toho bydlení, tak jakoby je do toho vychováván. A velmi silnou roli tam hraje něco, co nazýváme jako mezigenerační transfery. To znamená, že právě ti, často to jsou vlastně ta generace našich rodičů, kteří byli jako schopni, kteří jako zprivatizovali to bydlení, byli schopni vlastně naakumulovat ten majetek, tak ho potom mohou jakoby předávat té další generaci i třeba jako dříve než to dědictví právě, aby se jako snadněji naskočilo do toho systému, aby se snadněji jako dostali na ten pomyslný jako žebřík toho bydlení. Na to vlastnické bydlení. No, a tady vlastně tady ta kultura toho vlastnického bydlení a celý ten systém, ten jako se vlastně jako zdál dobře fungující jako do toho okamžiku, než tak jako diskutabilní dokdy, ale prostě jako mohl být dobře fungující, jestliže byly nějak vlastně stabilní ty ceny toho vlastnického bydlení a dejme tomu, nebo ten růst by tak nějak jako byl podobný u těch mest a u těch příjmů domácností a u těch cen vlastnického bydlení. A teď vlastně jakoby hodně to, o čem, jako ten příběh, který vám teď vyprávím, je hodně vlastně příběh jako spíše jako středostavovský, příběh střední třídy, trochu teď jako vynechávám vlastně jakoby nějakou nejistou zkušenost lidí, kteří právě jako bydlí v těch soukromých nájmech, ne protože by to třeba byla jejich volba, že by se proto jako nějak jako rozhodli a vlastně to preferovali z různých důvodů, ale protože musí. Protože vlastně ani v tom období, dejme tomu té jako cenové stability, nebyli schopni do toho systému vlastnického bydlení naskočit. Tak ten příběh teďka trochu vynechávám, prostě protože není úplně prostor jako odvyprávit to kompletně, ale jenom jsem to chtěl zmínit, že to je vlastně nějaká jako důležitá součást celého toho příběhu. Tak, já se musím jenom podívat, musím se trošku hlídat časově a jo, je to v pohodě. Možná se vás v tuhle chvíli zeptám, jestli máte nějaké otázky, jestli je to zatím srozumitelné, jak vám to vyprávím. Tak vypadá to, že ano, já chápu. Ano. Jako výrazný rozdíl regionálně, jestli to materiál, jste popisoval. S tím, že jste zmínil třeba toho stranu Brno-Prahu, ale když třeba mluvíme o Sudetech nebo dalších jako typicky doručených regionech, tak jestli tyhle tendence jsou podobné nebo stejné, nebo jestli to nějaký jako velký rozdíl? Jo, děkuju, to je super otázka. No, tak určitě je, řekněme, jako rozdíl vlastně v tom, jaká je jako struktura toho jako vlastně způsobu jako právní, říká se tomu právní důvod užívání bytu, jo, jako jaká je struktura vlastně těch, jestli tam jsou v tom daném místě, v tom regionu nebo v tom městě prostě, kolik je tam vlastnického bydlení, nájemního bydlení, soukromého, třeba obecního. A to jsou docela velké rozdíly, co se týče v Praze je prostě zhruba, když teď to jako, jo, jako hodně tak jako zaokrouhlím, ale je zhruba třeba necelé 2/3 vlastnického bydlení, třetina soukromého nájemního a zhruba teda 5% takový jako ten zbytek obecního. Přičemž to jako družstevní bydlení teda už je poměrně jakoby málo, to se jako hodně, opravdu hodně jako skoro všechno zprivatizoval, tak to ještě beru do toho vlastnického. Jo, tak ta Praha má vlastně poměrně jako velký ten trh s nájemním bydlením. Brno je třeba zajímavé tím, že tam je ještě jako o něco více toho obecního bydlení. Tam jako to Brno ještě poměrně disponuje docela velkým bytovým fondem. No, ale když jdeme, jako, když to jako zase trošku jako zjednoduším, tak čím je potom jako ta obec nebo to město menší, tak tam potom je větší vlastně podíl toho vlastnického bydlení, protože i jakoby trochu jinak vypadá ta struktura jako toho, jak vypadá to sídlo. Jo, je tam třeba míň činžovních, jo, je vlastně méně bytových domů, je tam víc třeba rodinných domů a podobně. A zároveň je jako odlišná dynamika samozřejmě, co se týče toho
vlastně pracovního trhu, že ta Praha a Brno fungovaly a fungují jako magnet vlastně, jo, z hlediska těch pracovních příležitostí, lidé mají tendenci se tam stěhovat. Nicméně třeba, když by se člověk podíval na ty trendy, tak spíš třeba ty lidé se nestěhovali nutně jako úplně tolik jako do Prahy, ale i třeba do toho jako pásu okolo, jo, ta suburbanizace a i v tom Brně. Ale a vlastně trochu se zdálo, třeba jo, v těch letech právě tady, jo, tady je ta Praha, to tempo toho růstu, jo, se zdálo, že je třeba jako vyšší o něco v té jako Praze, jo, než v tom zbytku té České republice. Jako o trochu, ale zdálo se, že prostě jako to tempo je vyšší, i samozřejmě ty ceny jako v absolutních číslech. Ale ono se to potom srovnalo. Ono potom vlastně se jako ukázalo, že ta jako poptávka, která jako může být vlastně jako tažená různými jako aktéry, nejenom těmi lidmi, kteří vlastně chtějí bydlet, ale i lidmi, kteří jako investují do těch nemovitostí, tak ta se vlastně ukázalo, že jako podobné v celé České republice. Ale zase, jako dejme tomu v těch krajských městech, je to třeba tím, že prostě to jsou opět, jako, že to jsou místa příležitostí z hlediska pracovního trhu. Myslím si, že do toho zase zamíchal trochu karty COVID a vlastně tendence lidí si jako kupovat třeba chalupy. Jo, a že prostě to jsou... no, a samozřejmě... no, nebo když by se člověk jakoby podíval na to, jak vlastně to na dynamiku právě té Ostravy, nebo třeba Ústí nad Labem, tak tam v těch místech se jako zdálo, že je jako v úzovkách jako levné si to bydlení jako pořídit, nebo že jo, jako z hlediska jako určité perspektivy. Ale i tam vlastně jako proběhl ten nárůst těch cen a těch nákladů na bydlení. A zvlášť, když, dejme tomu, ti lidé, kteří tam bydlí a kteří by, dejme tomu, chtěli zůstat jako v tom místě, tak třeba jako nemají právě jakoby ten jako nárůst těch příjmů. Jo? Takže v podstatě ta dynamika toho, řekněme, té jako zhoršující se dostupnosti toho bydlení, tak ta jakoby, je to jakoby nějaký určující rys, ale projevuje se to trochu odlišně. Lidé, co by si chtěli stavět rodinný dům někde v nějakém jako zázemí těch měst, tak ty naráží na to, že rostou i ceny stavebních nebo i nestavebních pozemků, rostou ceny materiálu, ceny vlastně práce, náklady na to postavit ten dům. Takže je to takové, jako projevuje se to trochu jako odlišně regionálně, ale ten určující rys je tam jako podobný. No. Napadá vás k tomu ještě nějaká další otázka, nebo už jste předvánočně vyčerpáni a nalezeni? Já jsem vám ten kontext říkal proto, abych mohl vlastně využít jako takový odrazový můstek pro jako prezentaci těch našich dvou výzkumných projektů. Jeden tedy vlastně už skončil minulý rok. V tom projektu jsme se zaměřili na mladé dospělé z velkých českých měst, České republiky, konkrétně tedy na Prahu, Pardubice, Olomouc a Brno, které byly vybrány právě jako takové případové studie toho, že jako jsme věděli, že zrovna v těch místech je ten trh bydlení poměrně jako napjatý, řekněme, z hlediska toho, jak právě rostou ty ceny nemovitostí a toho nabídkového nájemného. A vlastně zajímalo nás, kromě jiného, tak jako ta obecnější výzkumná otázka, to, co nás zajímalo, bylo, jak vlastně mladí dospělí ve věku 18 až 35 let, což je vlastně docela něčem trochu jako široké rozpětí, se jí ukázalo, tak jak vnímají tu situaci s bydlením? Jak vlastně k tomu přistupují, ve smyslu komu jako přisuzují odpovědnost za pořizování bydlení obecně, a pokud to vnímají jako v uvozovkách tu krizi bydlení, jako pojmem, který se
používá třeba jako v médiích, tak pokud to tak vnímají, tak komu teda přisuzují odpovědnost za vlastně řešení té krize bydlení a bydlení teda obecněji. A my jsme s těmi lidmi dělali jednak jako individuální hloubkové rozhovory, dělali jsme s nimi i skupinové diskuze, proběhlo i dotazníkové šetření, které teda bylo jako poměrně ovlivněné tím covidem, ale podařilo se ho uskutečnit. A jak si myslíte, že to dopadlo? Co myslíte, že jsme zjistili? Já se právě myslím, že jak jste zmiňoval ten rozdíl, že 18 až 30 let je dost takový různý. Předpokládám, že ty priority a ambice pro přístup bydlení, ať už nějaký ta politický nebo vnímání, tak jako už jsem kontextu, nebo ten jako materiální s tím, jak to teďka chci mít já v nejvyšší době, tak je jako hodně různý. Takže bych měl, že asi na rozdíl, jak to mají, kdyby to mohli v studentském věku, a ve věku, kdy tu přímo odpovědnost, mají se přímo odpovědnost ze své bydlení a často mají jako podporovat, ať už daňovou a státní a studentskou, a nebo jako zázemí, který má, který samozřejmě se může lišit. A od toho, kdyby to mohli jako pozdní 20 něco, příběh 30, už ta odpovědnost za bydlení je do značné míry na tom člověku jako takový, když mě ještě nebo jinak. Ale mám pocit, že i v veřejném nějakém diskurzu a i v tím jako materiálních podmínkách, které jsou tak ta situace jako se už přiznal nebo už přiznal, že je jako vyhrocenější. A že třeba ta tendence veřejné diskurzu i v těch názorů byla spíš k tomu, že je potřeba jako odklonit od té rodinní politiky, protože se znamená od těla jako podporovat pouze to vlastnické bydlení, když čeká od těch mladších lidí. Jo, děkuju. No, já si myslím, že by se jako dalo říct, že vlastně ten věk tam určitou jako roli hrál ve smyslu spíš jako toho, co jsem předtím jako nazýval jako tu žitou zkušenost, že prostě jako z podstaty věci ti, jakoby, řekněme, jste jako starší poloviny, třeba 27 let a starší, tak ti měli jako tu žitou zkušenost právě třeba z různého jako nájemního bydlení, nebo jo, měl prostě jakoby nějakou jako delší zkušenost s tím, jak vlastně ten trh, ten systém, ať je to jako obecnější pojem, jak ten systém vlastně jako funguje. Nicméně, jako v těch výpovědích, jako ještě do toho vstupovalo možná o něco více spíš jakoby nějaká, řekněme, jako sociální jako pozice, ve smyslu jako třída, jo, nebo status těch lidí, který jako vlastně který jako souvisel jako s nějakou tou žitou zkušeností, ve smyslu právě třeba jako podpory té rodiny. Jo. A co proto bylo právě velmi jako jak to říct, jako signifikantní nebo nějak jako charakteristické, je vlastně nějaká jako ambivalence v tom jako vnímání té odpovědnosti. Ambivalence ve smyslu prostě nějaké jako protikladnosti v tom, jak to ti lidé vnímali, zároveň vnímali právě tu situaci jako nějakou, když ne nutně jako krizovou, ale jako situaci, která jako je jiná, než vlastně třeba byla před nějakou dobou. Jo, ale samozřejmě třeba toho posouzení byly právě jako na základě té, že té zkušenosti schopní spíš jakoby ti trochu starší, ale bylo to jakoby, jako panovala ta představa, ano, jako ta současná situace je nějaká jako, řekněme, jakoby krizová, něco s tím nebo je potřeba s ním něco jako dělat, ale potom vlastně bylo v řadě těch rozhovorů jako panoval představa, že přece za to bydlení má každý nakonec sám tu odpovědnost. Přece každý si to musí sám jako vyřešit. Jo? Vlastně jakoby, že v těch rozhovorech se jako potvrzovala ta žitá realita, vlastně chyběla tam určitá jako schopnost imaginace, že by to mohlo být jinak. Respektive jako ozývalo se tam, ano,
Ale jako když tady mám ten citát od Veroniky z Brna, která v době toho rozhovoru bydlela prostě s partnerem v soukromém nájemním bydlení, bylo jí 25 let. A jako v tom citátu se to jako hezky ukazuje, že vlastně je tam zároveň prostě jako to, že teda některé věci se musíš vyřešit sám. Jo? Musíš se vlastně snažit, když se já budu jako snažit víc, tak prostě seženu lepší byt než kamarád. Ale zároveň tam je jako odkaz na to, že stát by měl fungovat, měl by poskytovat tu záchrannou síť, nějaká zodpovědnost státu tam je. Je vlastně těžký, že jo? Protože ty lidi nebyli jako experti na politiku bydlení, tak samozřejmě pro ně bylo jako těžké sformulovat, jako co přesně by se mělo jako dělat. Jo? To je naprosto jako logický. Ale mísilo se tam právě jako tady ten, vlastně to, co jsme potom jako během té analýzy nazvali jako diskurs zásluhovosti, jako ta meritokratická představa, že kdo se snaží, tak má nárok na to bydlení. A snažit se, to se jako nějak manifestuje, ukazuje přes práci. Ten, kdo jako pracuje, kdo jako tvrdě pracuje, tak ten přece má nárok na to bydlení. Ale zároveň tady ta představa, která vlastně řekněme, jako je ten diskurs toho, té stability, toho, než jakoby ten systém začal být tak jako destabilizován tím růstem těch nákladů na bydlení. Tak tady ta představa zároveň jako narážela na tu žitou realitu, jo? Jakože vlastně, jakože ti lidé potom v těch rozhovorech jako mluvili o tom, no jo, ale ono vlastně, když se člověk snaží, tak možná to úplně tak snadno jako nejde. A tam se právě potom jako docela výrazně projevoval ten rozdíl u těch lidí, kteří, dejme tomu, jako věděli, že to bydlení budou mít zajištěné právě třeba skrze nějaký mezigenerační transfer. Ta protikladnost se ukazovala i, jako tady asi určitě už nevidíte, ale já vám to jako převyprávím, ten graf je právě na základě toho dotazníkového šetření, kde byla vlastně otázka na to, jestli je starost o bydlení občanů soukromá záležitost občana a jeho rodiny, či záležitost státu nebo obce. A kdyby se sečetly tady ty dvě možnosti, tak by to dalo dohromady prostě jakoby nejvíc, jako prostě největší jako část, téměř jako polovinu, že si spíš jako ty respondentky mysleli, že to je jako především nebo spíše soukromá záležitost každého jako občana a jeho rodiny, starost o bydlení. Ale docela jako hodně lidí, vlastně téměř 42% si myslel, že to je jako záležitost jak občana, tak státu nebo obce. Že to je nějakým způsobem sdílený. A ty odpovědi na ty další otázky to vlastně jako ukazují, že to je vlastně ještě jakoby, jako složitější, jo? Nebo že to je jako, že prostě to fakt není úplně jako snadný říct, jak to tedy jako ti mladí dospělí jako vnímají, jak to tedy je, protože jako na otázku, jestli by měl stát regulovat trh s bydlením více nebo méně než v současnosti, tak valná většina odpověděla, že jako více. Jo, že vlastně že by měla být jako větší regulace. Což třeba v těch rozhovorech se jako ukazovalo, že to tak jako úplně není zase tak jako jednoduché, že prostě že vlastně to, že regulace je velmi jako široký obecný pojem. Jo? Co to vlastně jako znamená regulace? Má to být nějaký jako... A vlastně i v těch rozhovorech třeba lidi, ti naši respondenti z těch rozhovorů, kteří byli, to jsem tady jako neuvedl tu citaci, ale i třeba jeden respondent, který byl vlastně velmi takový jako liberální, velmi jako jo, ten meritokratický přístup, tak říkal, no já nevím, tak asi by měl ten stát jako vlastně stanovit ty ceny toho bydlení. Jo, a vlastně si v úvozovkách jakoby, jo, z toho analytického pohledu by se dalo říct, no, ale on si jako protiřečí, když navrhuje nějakou velmi jako striktní regulaci, ale přitom vlastně má jako tu ideologii, je spíš jako liberální. A to bylo vlastně něco, co bylo, právě tyto jako protiklady byly opravdu jako něco, na co jsme naráželi vlastně neustále. Jo? I třeba tady vlastně zase otázka, měl by stát nebo obce pomáhat mladým dospělým se zajištěním jejich bydlení více než dnes? Tak zase valná většina odpověděla určitě nebo spíše ano.
Když si to porovnáte prostě s tou odpovědí na tu otázku, nebo jako na tu, jestli je to starost občana, tak jako je tam určitá jako protikladnost, jo, v tom. A jak vlastně té ambivalenci v těch odpovědích, jako té vrstevnatosti toho rozumět, tak my jsme se to snažili jako vysvětlit tím, že vlastně jako je vlastně přirozené jako očekávat, že lidi nejsou jakoby konzistentní a jako koherentní v těch svých jako hodnoceních. Jo? Že vlastně i když se bavíme jako nějakým jako běžným způsobem, tak často jako vlastně říkáme nějaké jakoby protikladní věci a je to vlastně jako běžné. Ale když se na to jako potom analyticky člověk zaměří, tak potom se to jakoby vyjevuje. A tady ty protikladnosti jsou dané, nebo jsme se to snažili vysvětlit jako skrze to, jestli myslíme, že to je dané tím, že vlastně tady je nějaký poměrně jako silný diskurs a ta kultura toho vlastnického bydlení, která je jako silně ukotvená skrze všechny ty jako praxe a ty diskurzy, které jsem trošku jako naznačoval předtím, a která vlastně jako naráží na to i nějaký jako hodnotový žebříček, který naráží na tu vlastně novou zkušenost, na tu jako dynamiku toho, jak se to proměňuje v současnosti. No ale zároveň, když jako tu dynamiku porovnáte třeba se zahraničím, tak třeba ve Španělsku, kde vlastně taky byla krize bydlení v určitém období, která se projevovala spíše tím, že vlastně nebyli lidé schopni splácet hypotéky, které si vzali na to vlastnické bydlení. Došlo vlastně, jakoby docházelo ke krachům, jako osobním bankrotům. A v tom Španělsku to bylo ještě nastavené tak, že vlastně vám propadl ten majetek, ten byt, ale jako nesplatil se vám ten dluh. Jo? Takže ti lidé jako opravdu se dostali do jako docela šílených jako situací a pozic. A tam vlastně vzniklo nějaké jako hnutí, sociální hnutí okolo toho. Vlastně nějaký jakoby social movement, protestní jako hnutí, jako nějak se ti lidé mobilizovali. Což v tom českém kontextu prakticky vůbec neexistuje, nebo je marginální, nebo se to spíše nějaké jakoby hnutí, nebo se spíše jakoby pojí k nějakému jako sociálnímu bydlení a podobně. Jo? Ne prostě třeba jako k bydlení střední třídy a tak. Což je jako zajímavé, my to jako nazýváme, že to je prostě takový jako postupný vaření té žáby, že prostě vlastně ta situace jako není tak razantní, že i přesto, že nepojedu zase naspátek na ten graf s tím růstem cen, přestože ten růst cen je poměrně vlastně výrazný, nakonec tak pořád vlastně, když dochází k těm mezigeneračním transferům, tak se to nějak jako utlumuje a není to prostě ten jako náhlý radikální jako řez. No. Napadá vás k tomu něco? Ale mám vlastně otázku. No. Když jste říkal, že se hodně lišily ty odpovědi na tu otázku, jestli je to zásluha toho člověka, nebo by se o to měl starat stát, na základě nějakého typu původu nebo nějaký těžký zkušenosti, tak jak se lišily? Protože mě vlastně napadá jako několik možností, že bohužel jako ty lidi, kteří pochází z nějakých jako chudších poměrů, ale vypracovali se, tak mají ten opak jako tendenci hájit, kteří se mají vypracovat, anebo naopak si uvědomují, jak je to těžký a chtěli by tu podporu stát, že vlastně všichni. Děkuji. To je dobrá otázka. Ono samozřejmě je trošku jako ošemetný. Potom, když jsme měli prostě nějakých 32 těch rozhovorů, jo, byť vlastně velmi podrobných nebo hloubkových, tak je vlastně potom jako trochu ošemetný to právě takhle jako se snažit o to zobecnění. Říkat, jo, tihle třeba ti mladší, starší, to jako mají tak. Protože jako já jsem to udělal tady, pustil jsem se na ten tenký led, nebo protože to je vlastně tak jako retoricky je to takový jako vděčný, že to jako to porovnání těch skupin, ale vlastně bylo by jako z toho metodologického hlediska by bylo jako zavádějící si myslel, že to tak teda budou mít jako všichni, jo, jako by nějak to vlastně to nebylo jako reprezentativní, jo, ty rozhovory. A to dotazníkové šetření, tak to je jakoby řekněme reprezentativní jenom zase pro řekněme mladý dospělý z těch čtyřech jako velkých měst, ne úplně pro celou Českou republiku. Ale v těch rozhovorech, jako mi prostě připadalo, že
jako ti lidé, řekněme jakoby v nějaký jako privilegovaný pozici, a to jako nemyslím nějak jako pejorativně, ale jako spíš analyticky, jakoby lidi, kteří prostě dejme tomu jako vlastně to bydlení nemuseli řešit a věděli, že ho nebudou muset řešit, protože prostě rodiče mají jako více bytů, kde eventuálně prostě mohou bydlet, tak ti jako by měli určit, jako samozřejmě jako to nevnímali tak palčivě a prostě, no a jako to, ale zároveň to jako neznamenalo, že by jako nebyli třeba sociálně citliví, jo, automaticky. A co, spíš co si myslím, že jako bylo nějak jako jednotící a charakteristické pro všechny ty rozhovory, bylo vlastně ta představa, že, jak jsem říkal, vlastně to, že by se člověk měl snažit, že to bydlení je vlastně zásluha, ale že existují vlastně jakoby objektivní výjimky, které by měly mít nárok na tu podporu, protože se třeba právě na tom trhu práce jako nemohou tak snadno uplatnit. Typicky to byly lidé s handicapem, byli zmiňovaní, ale i jako ta figura vlastně jako samoživitelky, jo, ale prostě myšleno prostě jako samoživitelé, samoživitelky, nebo i právě jakoby teda zase self jako referenčně jako mladí dospělí, prostě lidé, kteří jako vlastně nemají třeba no takový jako kapacity. A to jako by bylo vnímané, ale poměrně jako že to nebylo jako právě, že by jo, že by to bylo nějak jako rozrůzněný, ale to se docela jakoby prolínalo tím, že vlastně jako přijetí toho ano, kromě možná nějakých jakoby extrémních jako případů nebo nějakých jako trochu extrémních jako názorů, tak jako vlastně to přijetí toho jak ty jako sociální perspektivy. No, ale myslím si, že to úplně nebylo nutně tak právě jako někdo, kdo by se jako vypracoval, takže by potom byl vlastně takový jako ne, všichni se tím jako musí taky jako projít. To úplně bych tam jako nepozoroval, no. Ale děkuju za otázku. To, myslím, že je jako důležitý taky. Jo, to je pravda, no. A já se omlouvám, protože jak ty data znám, nebo jak prostě od toho samozřejmě mám jakoby takový odstup, mám trochu jako takový pocit, jako ty to přece všichni musí jako ty data tak jako znát, tak to potom třeba nedopovídám. Takže o to víc jako je lepší, když se doptáváte, když se na to ptáte. Napadá vás ještě právě nějaká takováhle doplňující, vyjasňující otázka tady na to téma vlastně toho předchozího výzkumu, a já jenom přemýšlím, musíme končit ve 13.50, víte, 25 minut, tak to je super, to je v pohodě. No, ano. Možná jestli ta protikladnost jakoby těch odpovědí, nebo to, jestli teda stát by měl nějaký terénovat aktivně, nebo jestli to spíš naše prostě odpovědnost jako to řešit. Jestli to nemůže splynout jako z toho, že právě ty lidi mají tu vizi, že možná ten stát by to měl řešit, ale vyřeší to možná až pro tu další generaci, a my vlastně stejně tady jakoby jsme vlastně teď a v tom, a možná to řešení jakoby není to, ta vize toho řešení tak jako rychle, takže vlastně stejně vlastně asi, jestli se jakoby nestavujeme do toho jakoby subjektivního světa našeho. Jo. No děkuju, to je jako skvělá poznámka. Jako v těch rozhovorech to takhle jako nezaznívalo úplně, že by to bylo jako takhle formulované. Spíš to naráží právě na ten výzkum, o kterém budu mluvit jako teď, jako právě jako tady to. Takže k tomu se trochu dostaneme. Ale jako v těch rozhovorech jako ta představa úplně nebyla. Tam jako vlastně trochu, to spíš jako určitá skepse panovalo možná v těch jako skupinových rozhovorech, jo, že tam jako vlastně jako ta skupinová dynamika možná umožnila právě to, že ti lidi byli trošku takový jako vlastně no takový jako skeptičtější tomu, že se jako to povede třeba řešit právě nějak na té úrovni jako řekněme těch veřejných aktérů, ale nebylo to úplně takhle jako určující, že by to byla totální jako rezignace, že by jako ty lidi vlastně říkali to prostě teďka, to musíme s tím nějak jako bojovat a možná naše děti, tak to se tam jako úplně neukazovalo. Ale je to jako dobrá jako poznámka a trochu o tom budu mluvit právě jako za chvíli. Ano, ještě byste měl... Tam mě se jako napadlo ještě, jak se srovnalo to Španělsko, prostě to jako to
absenci nějakého mass momentu nebo sociálních hnutí pro angažování tady práv nebo změny, co se právě na tady týče, tak jestli vám přijde, asi osobně, že právě v otázce nějaký, co tady tady nějakého doby spíš antagonismu, použiju konkrétní příklad, že se tady přijde, že přirozený spojené slovicky jako nějaká ohrožená skupina, tak to pro studenty nebo mladí lidi, tak jsou potom, že důchodci. Mm-hmm. Ani přijde, že Česko tady ta jako konexe třeba vůbec není. A když se díváš jak i na západy, na východ, tak to je často jako logická aliance. A u nás je to naopak ta první skupina a jako vytváří se obrovský antagonismus, kterým vlastně úplně nerozumím. A ať už jakoby i v těch názorech, i v té retorice, tak jakým způsobem si myslíte, že tohle to jako existuje, proč to je, jak to je, jak jako poznámky k tomu. Děkuju. No, to je jako dobrá otázka. A řekl bych, že jako na něj nebudu schopný jako vlastně úplně odpovědět přesně, protože nebo jako můžu zkusit jako nějak spíš jakoby spekulovat, nějak jako jo, nad tím jako se zamýšlet, ale nebudu to mít úplně jako opřený jako o ty data, byť třeba nedokonalý data, ale aspoň o nějaký data, protože jako na to jsme se úplně jako nezaměřovali. Respektive, my jsme se jakoby trochu v tom dotazníku jsme se zaměřili jako na to, jestli vlastně tam existuje nějaká jakoby mezigenerační jako mezigenerační hate, jo, trochu. Jako jestli vlastně ti mladí dospělí jako jsou naštvaný na tu starší generaci, že vlastně to měli jako lehčí, protože třeba v Británii tam trochu se to jakoby mediálně takhle jako konstruuje, jo, že se tam používá ten termín generation rent, generace jako nájmu. Jo, a vlastně tady ten mezigenerační střed se tam trochu jako konstruuje v těch médiích. V tom českém kontextu jsem to úplně jako nepozoroval, že by to bylo nějak jako mediálně vyloženě, že by to byla jako ta agenda, co se jedou jako jiný agendy typu stavět, tím se to jako vyřeší a tak, jo, že prostě tam jo, jsou jako jiný prostě ty. Takže jako otázka vlastně to jako by tý obgenerace. Já si myslím, že jako je tam určitě tam jakoby rozdíl v tom smyslu, jako no zase v té žitý zkušenosti, jo? Že ta generace, dejme tomu našich prarodičů, měla prostě, jako, že ta zkušenost vlastně s tím jako systémem, vlastně s tím jako socialistickým, no, že to je prostě jako něco velmi jako odlišného než ta současnost. Jo? Je to vlastně jakoby třeba představa, že já teď to bude jako anekdotická zkušenost, jo, nezaložená na nějakých jako super datech, ale představa, že vlastně člověk bude, já nevím, pracovat do nějakého jako maloměsta, do nějakého podniku a ten podnik mu dá ten byt a takhle to jako funguje, jo, jako takhle nějak jako vlastně jako představa těch jako řešení, která jako fungovala dřív. Samozřejmě teď to říkám jako trochu jako v nadsázce, jo, jako to neznamená, že to tak rozhodně mají všichni, ale myslím si, že to právě že to je spíš jako vlastně, ale že to zase bude jenom jakoby část třeba jako těch seniorů, jako třeba těch, kteří už to mají možná jakoby jako nějak vyřešený, ale pak je jako velká část taky seniorů, kteří taky jako bydlí třeba v tom nájemním bydlení, který vlastně se s nějakou formou nejistoty a prekarity jako taky potýkají. A potom jakoby z toho hlediska jakoby aktivistického by se ta aliance jako nabízela. A je to jako vlastně zajímavá otázka, proč se to třeba jakoby nedaří, nebo zatím nedaří. Jestli teď ještě nemáte nějakou konkrétní otázku, tak já už bych se přesunul ještě k tomu dalšímu výzkumu, abychom měli třeba ještě čas úplně na závěr, na otázky. Vlastně právě to je jako výzkum, který je aplikovaný, který teda teď nám bude končit druhý rok a kde kromě jako sociologického ústavu je vlastně ještě Masarykova univerzita, jsou tam architekti z ČVUT a Stůlky v Liberci a Arnika a máme takový jako mezioborový tým. A vlastně nás tam zajímá, jestli právě jako ta současná jako situace, která je nějak jako ji vnímáme jako nějak jako dynamickou, ve smyslu, že by jako se mohla proměňovat ta kultura vlastnického bydlení, že by se jako mohly otevřít nějaké příležitosti, že vlastně třeba ta konkrétní města budou více jako aktivní v té politice bydlení a budou se jako snažit nacházet nějaké jako možnosti, jak tu situaci řešit.
tak nás vlastně zajímá, jaké jsou možnosti a limity rozvoje nějakých jako jiných forem bydlení než vlastnické a soukromé nájemní. My ty formy bydlení nazýváme jako participativní, abychom vlastně tam naznačili, že často se do toho jako zapojují, nějak jako aktivně se do toho zapojí ti lidé, kterým o to bydlení jde, že se do toho zapojí třeba v nějaké skupině a společně vytváří ten projekt bydlení ve smyslu, že prostě jako někdy jdou do nějakého jako společného nákupu už existující nemovitosti, ale někdy opravdu jako staví na té zelené louce. A typicky v tom jako blízkém zahraničí, v Německu, v Rakousku, to jsou ty takzvané Baugruppe. V tom českém kontextu by to možná mohla být ta družstva, kdyby jako fungovaly třeba trochu jako jiným způsobem. A nebo různé jako spolky. No, ale právě jako narážíme na to, vlastně jak jako zkoumat, jak mluvit o něčem, co jako je v tom českém prostředí vlastně jakoby neexistující a co jako někomu může jako evokovat vlastně jakoby ten socialismus a ten komunismus, byť je to vlastně praktikováno jakoby na tom v uvozovkách západě, jo, jako nejenom v tom Rakousku, Německu, ale třeba v Dánsku, Nizozemsku a podobně. A my v rámci tohohle projektu máme ta partnerská města, Liberec, Jihlava, Pardubice, Opava, Psáry a Hrádek nad Nisou, kde jsme dělali workshopy s těmi vlastně zájemci, snažili jsme se jako narekrutovat zájemce o takové jako formy bydlení a zkoumali jsme s nimi vlastně ty jejich postoje k něčemu, co je v něčem jakoby hypotetické, jo? Že jako používáme jakoby nějaké příklady z toho zahraničí a na ty jako odkazujeme, abychom jako vydefinovali vlastně o co nám jde, v čem vlastně je možný, jo, participovat, že to je možný na úrovni jako prostorový a sociální, že prostě ti lidé jako teda bydlí společně na jednom místě a mají třeba společně zahradu jenom, nebo prostě jako sdílí jako nějaké jako společné prostory v tom domě, ale je to možný jako na té úrovni organizační, ekonomické, právní a tak dál, že ti lidé opravdu spolu si třeba vezmou úvěr a není to vlastně není to tak jako individualizované, ale je to nějak jako organizované a jako skupinové. No, ale je to poměrně jako právě výzva z toho hlediska, že možná právě jako zrovna generačně jako to jako vytváří občas jako takový konotace, jak jsem říkal, jo, že no, to je přece jako takový to, no, to je hrozně jako komunismus a my říkáme, no to právě jako není, jako ty kolektivní domy za komunismu, ty byly jakoby top down, jo, tam se jakoby vlastně ze zhora dolů jako naprojektovalo, co by se jako všechno mělo sdílet. Tady ta myšlenka, ta idea je zatím jako odlišná, ta je jako o tom, že vlastně se jako ti lidé sami jako nastavují tu míru té spolupráce. No. A vlastně v tuhle chvíli je to pořád ta takzvaná jako work in progress, něco, co neustále běží, kdy teď vlastně zpracováváme výsledky těch workshopů. Snažíme se to nějakým způsobem porovnávat v těch různých městech, kde to taky probíhalo trochu jako odlišně, ty workshopy ve smyslu, že jakoby přišli třeba trochu jiní lidé, trochu vlastně to bylo třeba komunikováno jako jiným způsobem, že v tom Liberci tam hrál silnou roli ta technická univerzita a podobně. A narážíme prostě zase jako na to, že ty výpovědi jsou opět v něčem, jako, neřekl bych jako protikladný, ale jsou jako komplexní, že často se tam objevuje opět jakoby nějaká trochu... objevoval se tam, ti lidé jako přicházeli prostě na ty workshopy s nějakým jako pocitem, že
jako potřebují řešit to své bydlení třeba v nějakém jako středně dlouhodobém horizontu, že naráží na to, že si nemůžou pořídit to vlastnické bydlení tak snadno, což byla mimochodem i motivace těch měst, proč na tom projektu participují, že prostě mají představu, že třeba v Liberci nebo v Jihlavě už není ani pro tu jako středostavovskou domácnost vlastně snadné si pořídit to vlastní bydlení a ta města jako chtějí ty mladé, ideálně jako dobře vzdělané a situované jako obyvatele a občany. Takže to byla ta motivace těch měst. A jako na těch workshopech se vlastně ukazovalo, že jako ta potřeba bydlet je jako silná, ale že tam jako zároveň panuje teda jako určitá jako nejistota ohledně toho, jako proč a jak jako s někým spolupracovat na tom bydlení. Jo? Že je tam určitá jako skepse, jestli se to jako může podařit, ale že vlastně ale v průběhu těch workshopů, které byly designovaný nejenom jako výzkumně, jako nejenom třeba jako nějaký fokusky, jako nějaký skupinový diskuze, ale i vlastně jakoby nějak jako zážitkově, aktivizačně, tak se jako ukázalo, že je poměrně jako vlastně potom jako jednoduché jako zapojit jako tu imaginaci a vlastně přemýšlet o něčem, co ještě jako vlastně neexistuje v té praxi, jo, a co by teprve mohlo jako nějak vznikat. A zároveň se tam jako zase to je trochu jakoby anekdotický, teď to vybírám jako z jednoho konkrétního jako města, tady tu vlastně to jako zároveň jako uvítání toho, kdyby jako to město, ten stát jako vlastně nějak jako silně podpořil rozvoj třeba nějakých jako baugrupe nebo těch spolků, ale taky jako vymezení si těch jako vlastních hranic a kompetencí, jakože jo, my budeme, teď to říkám trochu jako s nadsázkou, no my budeme rádi, když jako jo, ten pozemek, kdyby to město bylo ochotné nám pronajmout, ale my si chceme jako rozhodovat o tom, kdo tam s námi přece bude bydlet. My nechceme, aby nám potom to město do toho kecalo. No, je to pořád, jak říkám, je to pořád neukončené a já si taky přihřeju tady vlastní polívčičku v tom smyslu, že v současnosti probíhá, děláme dotazníkové šetření a pokud by vás to zajímalo prostě se podívat, jak takové dotazníkové šetření o participativním bydlení vypadá, tak nám ten dotazník můžete vyplnit. Dostanete se tam přes ten QR kód anebo nebo na našem webu participativnibydlení.cz a uvidíte vlastně, na co nás tam zajímá, na co se těch respondentů ptáme ve smyslu prostě jejich postojů k té participaci a i trošku jako obecněji preferencí ohledně toho bydlení. Protože tím výsledkem má být vlastně nějaký jako obecnější manuál pro vlastně zájemce o bydlení tohoto typu i metodika pro obce a pro státní aktéry typu třeba MMR, jak vlastně podpořit rozvoj těch forem bydlení, které jako když zarezonuju právě tu otázku na to, jestli to spíš nebude řešení pro tu další generaci, tak jako samozřejmě asi jako z nutnosti, jako z podstaty věci bude, protože jako současnosti se možná podaří jako rozjet možná nějaké jakoby pilotní projekty typu projektu vlastně třeba jako jsou sdílené domy, jestli znáte projekt sdílené domy, kde teda ta skupina nefunguje s podporou obce nebo města, ty fungují vyloženě jakoby v vozovkách své pomocně. A pokud se podaří rozjet tyhle ty pilotní projekty, tak možná se podaří jako jednou to trochu jako naškálovat, že se z toho stane nějaký vlastně jako doplňující způsob, jak to bydlení realizovat. A jako asi to nikdy nenahradí, nebo není ta, ani nemáme jakoby ambice nebo představu, že by to jako nahrazovalo nějaké jako jiné formy bydlení, ale fungovalo by to jako něco, co rozšíří tu paletu těch způsobů. Tak, se podívám časově. Máte k tomu nějaké otázky nebo poznámky? Žijou a doufají, že to třeba je napřed jenom na jednoho.
jestli je to právě nějaká možnost jako takhle fungovat, nebo jestli se, se vlastně jako tady jenom se hrozně moc věří, že se něco jako hrozně neskazí. Jo, děkuji. To je super otázka a zase jako zase je to trochu jako takový jako nebo takhle. Je to složitější v tom smyslu, že v tom českém jako právním řádu jako neexistuje úplně jako ideální právní forma, která by vlastně jako umožnila to, aby ti lidé dejme tomu jako třeba kolektivně vlastnili tu nemovitost a zároveň jako a ta právní forma by jako znemožnila vlastně spekulaci s tím podílem. Jo, protože když jste ve družstvu, jako bytovém družstvu, tak jako je poměrně jako snadný ten podíl jako prodat dál. A můžete vlastně jako, jako by to nakoupit nebo získat, získat ten podíl a vlastně ho potom odprodat s nějakým jako ziskem. Což by bylo velmi problematický, kdyby třeba to družstvo obdrželo nějakou veřejnou podporu ve smyslu pro nájmu obecního pozemku nebo nějaký zvýhodněný půjčky státem garantovaný a podobně. Takže jako to je tam potřeba ošetřit, aby to třeba takhle jakoby nefungovalo. A právě ty, ty sdílené domy, ty to řeší tak, že mají vlastně, že sdílené domy jsou vlastně spolek a mají pod sebou to družstvo, které není ale bytové, ale sociální družstvo první vlaštovka a jakoby jsou navzájem takhle jakoby propojený, že ten, že vlastně teď jak to tam je přesně, jo, abych vám nekecal, ale prostě je to jako nastavený tak, že ten, že tu rozhodovací pravomoc nikdy nemá jakoby ten konkrétní jako jedinec, který by mohl vlastně jakoby to v úzovkách vytunelovat nebo jako s tím spekulovat, ale je tam tahle ta jakoby pojistka. Ale je to v něčem no v něčem to jako možná není zase tak jako super složitý, ale pokud byste jako chtěli založit nějakou jako novou právní formu jako takovou, ať jako spolek nebo to družstvo, tak to jako v současnosti v tom českém právním řádu není. A musí se jako hledat nějaká takováhle jakoby složitější konstrukce. Jo, což je vlastně ten jeden z našich nějakých jako závěrů, že bez toho aniž by byla nějaká takováhle jakoby čitelná právní forma, která když potom třeba ty lidi si to založí a jdou do banky, tak jsou třeba pro tu banku jako čitelní. Že i ta banka se nemusí bát, že zase jakoby se s tím, že vlastně dejme tomu, tam je zase nějak jako právně ošetřené, třeba možnost jako ručení za ten úvěr, který by si třeba ty lidi vzali v té bance a podobně. Jo, protože to je jakoby potom a potom jako samozřejmě jako dojde na tuhletu úroveň jakoby ekonomickou nebo finanční na, jo, a tam je to potom takový no jako se odhalí vlastně tady ta jako velmi vlastně jako materialistická podstata toho, jakože můžeme se bavit o tom, jestli chceme jako sdílet dílnu nebo já nevím auta, kola, ale potom vlastně ty lidi říkají, no jo, ale jak si teda vezmeme ten společný jako úvěr a my říkáme, no jako v tuhle chvíli to moc jako nefunguje takhle, jo? Že vlastně chybí ta infrastruktura i z hlediska toho, toho financování. No, tak ještě myslím prostor pro nějakou závěrečnou otázku. Pokud vás nic nenapadá, tak děkuju, že jste dnes dorazili a že jsem měl možnost vám tedy prezentovat výsledky jako mojí nebo respektive naší práce, protože to není jenom moje práce, ale i mých jako kolegů, kolegyň, nejenom z ústavu, ale i vlastně z těch dalších institucí, o kterých jsem mluvil. A kdyby vás něco k tomu zajímalo, tak určitě mi můžete třeba napsat e-mail nebo tak. A jak říkám, budeme rádi, když nám vyplníte dotazník, protože ještě aspirujeme na to do konce roku
v průběhu ledna dozbírat nějaké další odpovědi. Takže děkuji za pozornost a přeji hezké Vánoce a vše dobré do nového roku.